Dámy a pánové, milé děti, vítejte na palubě historické třívozové soupravy metra typu EČS. V klidu se prosím posaďte a udělejte si své pohodlí. Vašimi dnešními průvodci během jízdy budou pánové z jednotky správy vozidel metro, pan Petr Havlíček a Lukáš Hampacher, kteří vám budou k dispozici po celou dobu jízdy a jsou připraveni na vaše dotazy. Než zahájíme zvláštní jízdu tohoto vlaku na trase C, pojďme se krátce seznámit s jeho minulostí. V roce 1967 rozhodla československá vláda o změně projektu zahájené výstavby podpovrchové tramvaje na technologii klasického metra. Pro zajištění vozového parku metra byl původně vybrán tuzemský výrobce ČKD Tatra Smíchov. Téměř v rekordním čase byl úspěšně vyvinut a představen prototyp vlastní dvouvozové rychlodrážní jednotky typu R1. Do provozu metra se R1 ale nikdy nedostala. Důvodem bylo čistě politické rozhodnutí o nákupu vozů ze Sovětského svazu. A tak se do pražského metra dostaly ruské vozy výrobní řady E, které už tehdy byly technicky zastaralé. Modifikace pro Prahu nesla označení EČS a první šestice vozů dorazila do Prahy v říjnu 1973. V prosinci téhož roku byly zahájeny zkušební jízdy na dokončovaném prvním úseku trasy C. 9. května 1974 třívozové vlakové soupravy EČS zahájily provoz této trasy. Poslední dodávku vozu EČS obdrželo pražské metro v roce 1976 a celkový počet těchto vozů pro Prahu byl 85. Provoz vozů EČS byl v rámci pražské MHD ukončen posledním pravidelným výkonem 29. června 1997. Tak, vidíte si to pocítí náš Kolinicí, čekáme, až nám trafa dovolní cestu a výpravčí postaví se do nás, půjdeme přijít teda CC. Tímto způsobem vidíte způsobněna kabina spoluvědnostních, já stojí tak já to pořád dělám hned. Takže vás prosím, abyste se tam opravdu všichni nějak střídali, zejména tam pouštějte děti, ať se podílejí. Ať máte všichni možnost kolegu pana Jotku, který to dělá skoro profesionálně. Máme venku GoPročko, takže i z této akce bude kompletně video na YouTube, takže to nedělejte. Vy si to radši užijte, tam pak ostatní, ať mají všichni možnost to vidět. Všichni můžeme tam podívat, jo? No, tomu by to bylo málo, první část by byla na čtvrtou závěru. Takže nám to nesmí dneska, ale pokud by to někoho zajímalo, rád tam s váma zajdu, mám baterku, jsme tam, bude vám tomu dát nějaká aplikace, takže za vaše dotazy zajistí protože mě fungoval tady, takže byla to potom ve chvíli budeme hlední hůz, to znamená povstání na háje, kolegové nebude užít, protože to je jejich setka a případné vaše otázky. Užívejte si jízdu, když vlastně to bude zajímavé. Musíš to udělat na fotku? Spousta zajímavých informací, už bude něco zajímavého na teletí, když vlastně se osvětlení, tak se pomalí na to viděli a já se tak horko, tak to bude lepší, jsme sebou. To musíme využít, protože tady a... To máme prastopánsky přijde. Ano, ano. No. Jedete s kondom. Asi nejmladší. Frantaj nejmladší. Pro kondu si jdeme. Hele, a co to je? 274 s tou svou kráskou. Hodně? Žijou spolu v tom? Já vím, oni to víc jsou si to a vypadá jako, že už jsou spolu. Ona má toho čokla, Za malou chvíli se projedeme částí trasy C. Celá trasa C je dlouhá 22 km, má 20 stanic a jízdní doba ze stanice Letňany do stanice Háje trvá 38 minut. No, počkej, si to taky se z toho lék, ty.
se to nezdá, tak jsme No jasně, to jako, není, že by byl to, ale jako jak vidíš ty oči, má si jako uslepí do toho, takhle je trčí ten jeden ten z jedné strany byla dýmža, z druhé strany vysí jazyk. Nacházíme se na kolejích, které spojují stanici Kačerov s Depem a zároveň podle provozní potřeby slouží k obratu vlaků. Po levé krajní straně ještě můžete vidět traťovou kolej směr Háje, vpravo směr Letňany. Je to pro zážitkovou turistiku a neznamená to omezení rychlosti na jednotlivé Háje. Je možnost řízení osvětlení v tunelu pro zážitkovou turistiku. Neznamená to omezení rychlosti, pokud neřeknu, že když se trošku ohraničíte nahoru, takový to klasický železniční nástupiští ostřešení, kterému se říká logicky a říká do dneška vlaštovky, no už to dneska moc nikde není, ale dřív to bylo vlastně v každý železniční stanici, bylo přesně takové ostřešení, říká se vlaštovky. Tak i podle toho se tomu vlastně tomuto místu tady říká na vlaštovkách. Kdykoliv to někde zatím, že uvidíte, jak je dvakrát nastavená. Stanice Kačerov. Příští stanice Budějovická. Příští stanice Mládežnická. Vlevo ve směru jízdy můžete vidět slepý tunel, který je pozůstatkem po původně plánovaném větvení trasy C. V původních projektech byl plánován jako odbočení C ve směru Lhotka-Písnice. Od této úvahy se nakonec ustoupilo a odbočka nebyla realizována. Přesně do budoucna nějak nepočítá, na rozdíl od stejného slepého tunelu kolej číslo 2, zpátky, tak se tam přibrzdíme a už tam uvidíte důraz na dopravové spojky, dopravové spojky CD z druhé koleje. Stanice Mládežnická. Příští stanice Pražského povstání. Stanice Pražského povstání. Na tomto místě vlevo ve směru jízdy můžete vidět propojení první a druhé traťové koleje. Převážně se využívá při vzniku mimořádné události, kdy je v části trati zastaven provoz a stanice Pražského povstání je pak využitá jako dočasně konečná s potřebným obratem vlaků. Kdy se ale toto propojení stalo klíčovým pro provoz metra, bylo při ničivých povodních v roce 2002.
Stanice Pražského povstání. Po projetí stanice Pražského povstání můžete po pravé straně vidět odstavnou kolej, která slouží k vykonávání souprav. Příští stanice Mládežnická. Tam ty dvorata, co byly, tak to bylo propojení. Zahájena v roce 1975 a v roce 1978 se uskutečnil první let československého kosmonauta Vladimíra Remka do vesmíru. Na paměť tohoto úspěchu československé kosmonautiky byly kromě názvu stanice instalovány na stěně za kolejištěm mozaiky z vypuklých čoček z eluxovaného hliníku zlaté barvy asociující vesmírné rakety na odpalovacích rampách. Na uliční úrovni u autobusového terminálu se dodnes zachovalo sousoší kosmonautů Vladimíra Remka a Alexeje Alexandroviče Gubareva. Tam tady je Škoda Astra. Hej, jak je přiložené do skupinu, no? Já teď čas. Nacházíme se na stanovišti provozního ošetření známé jako SPO. Sovětské soupravy typu EČS a 8171 musely být po každých 8 až 12 hodinách provozu zkontrolovány nejnižším stupněm opravy, nazvané jako provozní ošetření. Od klasických obratových stanic se SPOčko liší zázemím pro servisní techniky, vlakové čety, dozorčího SPO a servisními kanály, které umožňují přístup k podvozkům a zařízením umístěných na spodní části vozidel. Na soupravách M1 se tyto prohlídky neprovádí a zázemí nyní využívají převážně vlakové čety. Ten kanál pohlížecí bychom viděli na té koleji, kde stojí to M-Kolega, to je úplně jedna z těch modelských záloh, druhá teda stojí na Vektovicích. A samozřejmě provoz toho SPOčka skončil s provozem souprav 871, to znamená na C-čku v roce 2003. Od té doby vlastně je SPOčka. Jak jste slyšeli, tak tohle ta P0, ta provozní ošetření, ta základní revizní stupeň teda u sovětských souprav. Každých 8 až 12 hodin. Dneska máme základní revizní stupeň, kdo si to pamatuje, moje jedničky. Jak se jmenuje? N1, N jako náhled, jo? Je to náhled 1 až náhled 7. N1 základní revizní stupeň, právě tady kolega řekl jednou za měsíc, že jsme se posunuli provozem souprav M1, nebo pořízením souprav M1 z základního druhého stupně cyklu jednou za 12 hodin na cyklu jednou za měsíc. Příští stanice kosmonautů. Kosmonautů. Příští stanice Douchy.
Stanice Družby. Součástí ochranného systému jsou v tunelu hygienické buňky s umyvadly a záchody tureckého typu. V technickém zázemí stanic jsou místnosti určené jako sklady potravin, ošetřovny, izolace nemocných. Při aktivaci ochranného systému je určen i počet profesí, které musí být povolány. Zámečníci, lékaři, technici a další. V úseku odstavené vlakové soupravy by sloužily jako improvizované operační sály. Příští stanice Budova. Stanice Budova. Příští stanice Prima Budovecká. Stanice Kačov. Dělal on sám, jakože to byla nešťastná náhoda. To je trošku jako frustrující. Stejně se s tím vykáží. Ale takové ale zase na to nevím, co by bylo lepší. Teď se vracíme zpátky na 30. kolej a ty hlavní, kde jsme začínali.
až zastavíme, kolegové otevřou mašinu, budete si ji moct ještě v klidu prohlídnout, budete si moct pojít na stanoviště, jedno druhý, oni jsou stejný, takže je to jedno, můžete si dělat fotky. Kdo už bude chtít odcházet, tak prosím pěkně po té lávce vlevo, po levé straně, podélte M1, úplně na začátek, tam co jsme začínali. Až půjdete soukromně, uvidíte před sebou malý blízka, který vedou na takový spojovací chodby, která pak vede do vestibulu. Takže to projdete pořád za nosem a narazíte na stánek nakladatelství Malkus. Tam si můžete koupit ještě nějaký pohled, většinou hřeček, do té mytičky prosím pěkně nechoďte, já si tam stoupnu. Vracíme se zpět na 38. kolej de Pakačero, kde se naše cesta za nevšedním poznáním zákulisí pražského metra pozvolna chýlí ke konci. Závěrem doufáme, že se vám putování pražským podzemím líbilo a těšíme se opět někdy na shledanou. Do té mytičky prosím nechoďte, já se tam teda zkratu, kdybyste měli zájem se tam nahlídnout, tak možnost, ale není to... Konečná stanice, prosím vystupte. Programů, takže jenom rychlosti se tam pracovat. Viděli teda ten rozdíl těch sovarů. Tak vám děkuji za pozornost, přeji krásný zbytek léta, doufám, že se uvidíme zase potom po létě někde na další naší akci. A mějte se krásně, užijte se a děkujeme za pozornost.